Ahoj, ahoj lidi, tak vás tady vítám u jednoho speciálního, nebo speciálního poučného, naučného dílu Minecraftu. Takže dneska si ukážeme, jak dostat třeba z Technic Launcheru modpack do klasického originálního launcheru. To rozhodně velmi jednoduché. Tak já si tady vypnu ten obrázek. Vypnu tohle. Tak, a co my budeme potřebovat? Takže určitě ten, kdo má nějaký originál launcher, má určitě nějaký Minecraft technik, Feast2B technik, kde hraje modovaný Minecrafty. Ne, vždycky je to úplně nejlepší, třeba já mám občas problém v techniku, že mám tak nějak divně trhaný obraz, nebo to bylo tady Feast2B, já nevím, jedno z toho, jakoby mikrotrhance. Takže já to nejradši hraju v originál Minecraftu. A tak se na to pustíme. Takže asi sem najdu do složky. Najdu si tam Technic Minecraft, ten mám tady. Jelikož to budu testovat na svém jakoby rádovém modpacku, který jsem si vytvořil, tak si to na něm rovnou ukážeme. Já si dám můj modpack. Mám vytvořený teda dva, tady jsem si zkoušel udělat něco jako lepší vanilu. Takže ten si rozhodně vyzkoušíme nainstalovat. Tak tady si skopíruje pěkně link. Kopírovat. Tak vypne se okno, zapnu Technic Launcher. Feast2B je vlastně něco podobného na ten způsob. Určitě to každý znáte, jak to taháte, jak kde, co stahujete. Akorát potřebujete potom vědět, kam si ten Technic nebo Feast2B launcher ukládá ty modpacky. Což by asi mohlo být tady někde v nastavení. Instalační složka, takže když si ji dáte otevřít, tak se vám ukáže, kde ji máte otevřenou. Což znamená, že já ji mám Games, Minecraft, Build, Technic, Modpack. A tady mám název té složky, pod kterým je. Což je New Age Enterprise. Zrovna ten modpack, do kterého jsem kliknul. Tak, já si sem zadám ten kód, co tady je jako vložit. Tak, už je vidět, že je tady, takže já si hodím instalování, bude to trvat jenom chvilku. Nějak extra dlouhý to nebude. Mezitím si tady zatím na stránkách najdu ještě na Forge, který budeme potřebovat. Takže to jsou hry. Minecraft. Vidíte Forge? Tady vidíme Forge. Tak, ten si tady načtu. Instaluji modpack, blablabla, takže v pohoda. Takže za chvilku to bude nainstalovaný. A mezi tím bychom si něco mohli říct, a já vůbec netuším co. No, jako vůbec. Popřípadně vám hodím ještě tady odkaz potom na ten Technic Launcher. A ty moje dva modpacky můžete si je klidně vyzkoušet, uvidíte, jak to půjde. Neříkám, nejsou určitě bez chyby, nějaký chyby by se tam našly. Rozhodně poskládat si ho dokážu, ten modpack. Hodně něco málo si tam v konfiku dokážu nastavit. A to je asi tak nějak všechno. Měnit recepty, mazat některé recepty, aby nefungovaly. Tak až tak daleko zase úplně nejsem. Popřípadně, pokud byste se chtěli naučit vkládat na Technic Launcher modpacky, tak vám doporučím navštívit na YouTube Milan77CZ, který o tom točil videjko. Popřípadně se tam na ně můžete obrátit, on vám určitě rád odpoví, že ano, Milane, jako mě. Taky chvilku trvá, než si to ty dva lidi mezi sebou ujasní, co kdo má, co nemá, a kde má, a jak má, a proč má, a nemá. A pak už to jde v pohodě. Bylo to taky jako velký boj, než se mi povedlo ten modpack nahodit na ten launcher, aby mi to fungovalo všechno. Tak, kolik tady máme? Zatím 60%. Kolik máme? 11.1.2016, 0.36. Opět krásná noční hodina. Tak ale jedem. Zas tak velký to snad není. A lidi už spí, tak by snad nikdo neměl nic moc tahat.
Tak, no. Tady jak vidíte mám třeba Magical Launcher, který jsem netestoval, tady Milan mi doporučoval nějaký multi Minecraft. Zapnu jsem ho jednou. A je to šílenost teda, to je jak kdyby to vytvářelo děcko. Tady na mě vykoukly samý obrázky, to se nechá nastavit. No, kde je nastavení? Když najdete na ikonu, tak jo, je to tam konečně vidět, to tam skáče, předtím mi to ani nechtělo načítat. Popisky. Tak tam bylo základní. A vidíte, jo, omalovanky, no. Děsa hrůza. Ale aspoň konečně musel vidět ty popisky. Což předtím fakt nebyly. Umí to i češtinu dokonce, což je v pohodě. Takže jestli s tím někdo umíte, Milan říká, jak je to jednoduchý, natočí prý o tom i video někdy, jak se do toho dlem vkládají modpacky. Nevím přesně, ještě jsem se na to nekoukal, tady je vyhledat aktualizace. Dobrý, tím vás zatím trápit nebudu, koukám, že už je to načtený. Takže já si tady dám hrát, ať se mi tam všechno načte v té složce, pod kterou to všechno je. Jedna část bude teda za náma. Tak jedem. Nebo nejedem? No, jedem, dobrý. Tak a už tam pěkně jede Forge. Si vidíte, co tam všechno plus minus je. Už jenom z toho Forge, samozřejmě ten, kdo to stihne zavčasu přečíst, popřípadně ten, kdo si to zpomalí a nebo bude zastavovat, tak si to dokáže určitě přečíst. On se snaží udělat něco jako lepší takovou vanilu. Že přeci jenom klasická vanila, to je taková nuda, všechno stejný. 1, 2, 3, 4, druhý stromů, 5, 6 nebo kolik a čau. Tím to hasne. Zabít si dřevěným mečem draka, co jsem koukal, někteří dělají. Jak už je to pro ně OP. Vidíš, že ta vanila je prostě o ničem, že už přeci jenom ta modovaná i nějaká vanila nebo modovaný modpack. Modovaný modpack, no. Modovaný modpack, dobře. Dá se to tak říct. Je rozhodně lepší, protože si to jen člověk víc užije a díl u toho vydrží. A zrovna i tak si tam může stavit, protože je tam i víc bloků. Tak a už by to mohlo být načtený. Jo, je to načtený. Co já mám tady za Forge? 10, 13, 10, 13, 4, 15, 66. To je důležité, abych si zapamatoval. Já si to tady můžu asi vypnout, nebo asi dám tady nastavení, dám si otevřít tu složku rovnou. Teď už si vypnu technika. Nevypnu, jo? Takže já si to udělám na chvíli kopírovat. Vypnu technika. Jasný, tady vypnu, teď vypnu technika. No, takže já si to můžu nechat otevřený, jasný, já jsem zapomněl, že tady to musím zavřít. Dobrý. Tak, já si to schodím na lištu. Tak, teď já si otevřu zpátky prohlížeč. Tady si najdu na 1.7.10. Ne tu préčko. Dám tady Show Download. A najdu si tam ten Forge, co tam byl. A je hned tady vidět jako druhej. 10.13.4.15.66. Vidíte, tady je spousta instalátorů, já si většinou stahuju instalátor pro Windows. Já si ho i teď stáhnu. AdFocus is a revolutionary new way of making money on the internet from sharing links on Facebook, Twitter or YouTube. Simply sign up below, share links and earn money. Já to dělám tady, na prohlížeči. Na prohlížeči na... Ano, na tom. Programu OBSku. Nevím, proč tam dávají ty zvukové efekty. Tak, jak vidíte, tady mám Forge, stáhnu si ho na plochu. Je to stažený hned, téměř. Tak je to. Tak, a teď si tady zapnu klasický Minecraft.
Tak jdem. Pokud jste si nikdy neotvírali nebo nehráli tady s tím launcherem, nejspíš tady asi máte jednu složku, kde budete mít nějakou 1.8 nebo něco takového, jak tu už mám předhozených víc. Asi tady najdu 1.7, 10 tady nemám, jo mám tady. Tady to by měla být klasická vanilla. Dám edit profil, tady už vám to vlastně ukážu, že je to release 1.7 desítka. Že nic víc než jenom obyčejná vanilla, takže si najdete je. Pokud to tu nikde nemáte, tak dáte mi v profil. Tady si dáte, najdete na 1.7 desítku originál Minecraft. Tady to nebudete mít zaškrtlý, tady taky ne, tohle to nejspíš taky ne. Ani tohle, tam mám za to, že není nic. Odkřížkujete a najde vám tam tady 1.7 desítka, kterou si spustíte. Aby se vám načetla, kam já se mi zase kopnu. 1.7 deset. Tak dáte play. Si ještě potom to vysvětlíme přesně. Tak tady to je originál vanilla. Bez ničeho, bez modu, nic tady není. Asi to ještě trochu asi slumivý, ať ten Minecraft tam tolik neřve. On to přeci jenom bude lepší. To vypnu. Tak vypnu i celý launcher. Tak a teď mi řekněte, kam já si dal. Jo, a já nevím, kam se mi to uložilo. Já si tady ještě najedu do okna. Nastavení, stažený soubory. Zobrazit ve složce. Tady dám remote. Hodím si to sem na plochu. Tak, tady mám stažený ten Forge pro instalaci Windowsu. No, pro Windowsy. Dvakrát poklepu. Ano. Tak, tady mám installer klient, ten tam nechávám, nechci instalovat zatím nic proto. Tady je cesta k Minecraftu, což souhlasí, tam mám i hozený klasický Minecraft, takže já to od OKu. Klient, profil, forge, bla bla bla, takže to máme v launcheru, dám OK, tady to můžu už klidně smazat, protože to už nebudu potřebovat. Vysypu koš. Tak a teď si zase zapnu klasický Minecraft. A tady se podíváme, že mám Forge. A když dám Edit Forge, tak je tu vidět 1.5.6.6, takže je to ten Forge, co jsme instalovali. Tady potom máte Profil Editor, kde máte vidět všechny vaše profily, co jste kdy vytvářeli. Takže tím líp i kolikrát pro vás. Tak, já si to zatím tady nechám otevřený. A otevřu si zpátky tu složku, kde mám stažený ty mody v tom Technic Launcheru. Tady je vlastně otevřený ten Technic Launcher, záleží kam se vám to instaluje, nejspíš když si nic nezakřížkujete, tak by to mělo být někam do C-čka. Já si to všechno dávám do D-čka, pokud možno. Tady si najdu na ten modpack, vyberu si můj modpack, co jsem si tam ukládal, což je tady LB Vanilla. Tady je všechny jsou tu mody. Máme tady config, máme tady bin, ten vlastně bych tam ani nemusel možná kopírovat. Ano, ale já si to vezmu celou složku, dám kopírovat. Teď si zajedu zase zpátky do Dčka. Minecraft build. Je to úplně na vás, kam vy si to dáte tu složku, jestli to budete mít někde pod tím Cčkem, Dčkem, kam chcete. Já mám rád, když to mám rozstříděný. Takže ještě si to potom dovysvětlím, jak se to přesně dělá. Tady si založím novou, nebo novou asi nemusím, já si sem rovnou vložím ten soubor celý. A jenom si ho přepíšu. Tak už to bude. Mám ho tady.
Já si to tady přepíšu. 1.7.10 mezera. LB chci samozřejmě s velkýma. Včko taky s velkýma. Tak. Je to hotový. Teď si to jenom otevřu. Tady si skopíruju celou cestu. A teď si najdu do klasického launcheru. Tady jak je Forge, ten nás ani tolik nezajímá. Já si dám tady nový profil. Ono se mi to udělá z toho Forge, takže aspoň ho tady nemusím verzi s ní nic dělat. Tady si zakřížku Game Directory. To je, kde je ta, ten modpack jakoby nahozený. Takže já ho mám pod Dčko, proto jsem si tam kopíroval celý ten link. A je konečná ta složka, v které jsou ty mody a všechno možný. Dále, tady si dám Launcher Visibility. Když si to zakřížkuju, já si dávám tady ten Hide Launcher and Reopen. To znamená, když já vypnu hru, tak si mi znovu otevře Launcher. Dále, tady je nějaký Java argument. Já to dělám tak, že tady si dávám 8 giga. Tady si to celý smažu. Protože jsem nikdy nepochopil, čemu to je a většina mi říkala, že je to k ničemu. Tady jenom dopíšu MS8G. Aspoň doufám, že to mám dobře napsaný. Forge tu je, cesta tu je. Tady si jenom skopíruju název. Ctrl kopírovat. Ctrl vložit. A dáme save profil. Tak tady ten forge si můžu smazat tady z toho profilu, jenom je to profil, ten furt zůstává ve složkách, což si můžeme klidně rovnou ukázat. Cčko, user, moje jméno, upload data, roaming, Minecraft, version a je tu někde forge 1.5.6.6. Takže to tu zůstalo. Když si to zatím dám do prčic, teď si tady najdu, když dám třeba ten elblpack, co mám druhý, dám edit profil, tady mám ten Java argument, já mám dokonce hozený jenom 4 giga. Když se podívám na školu inženýra, co hraju, tak tam mám nastaveno taky jenom 4 giga. Přesně nevím, co to XMS je, hrál jsem si s tím, je vidět, že teda asi 4 giga stačí. Takže já bych si to možná mohl i tady u té vanily nastavit. Na 4 giga. Určitě se někdo mezi váma najde, kdo mi to ještě dovysvětlí, co přesně tady ten argument znamená. Nejdůležitější je tady si nastavit ramky. To 8 giga jsou ramky. 8 giga ram, že by si to mělo brát maximálně. Jestli jsem to tak pochopil. Tady druhý číslo. No, neřeknu, nevím, nevím to přesně, co by to mělo znamenat. Dával jsem tam i 8 giga, fungovalo to taky. Pak jsem to zkusil hodit jenom na polovinu schválně. Dohromady mám v počítači momentálně 24 giga. Když ty dvě 4 gigové ramky odeberu, tak tam budu mít 16 giga. Takže je to furt polovina a mělo by mi to bohatě stačit. Tak, já to savenu. Vanilu tu mám načtenou, takže já už dám jenom klasický play. A měla by se mi pěkně načíst hra. Samozřejmě možná, že i když si tam zvolíte novější Forge, tak by to nemělo vadit. Ale taky by mohlo. Některý mod to třeba už nebude muset zvládat a nebude chtít komunikovat s novějším Forgem. Může nastat ten problém. Podle mě může. Nejhorší je to teda, když tam dáte starší Forge, pak už vám to z 90% klidně jít nemusí. Tak, chvilku jenom počkáme, ono to bude za chvilku hotový. Jak vidíte, je to všechno jednoduchý, není na tom nic složitýho. De facto to nějak extra zničit Minecraft nemůžete. Když si zazálohujete někam ještě stranou vaše modpacky, který potřebujete pro ten Minecraft. Instalace Minecraftu je naprosto jednoduchá, Forge si vždycky stáhnete. Nic složitýho. Pokud nemáte přístup v internetu a taháte si to někde od někoho jiného, tak to stejně máte stažený na nějakom disku.
že i kdybyste náhodou něco špatně udělali, vždycky můžete vzít celý to smazat, je hotovo. Popřípadně odinstalovat Javu, znovu ji nahrát. Používám 8-bitovou Javu. 64-bitovou mám za to. Nebo tam mám i tu 32-bitovou, nevím. Ale měl bych tam mít i tu 64-bitovou. Tak, a jak je vidět, Minecraft mi běží, 1.70. Forge odpovídá tomu Forge, co tam byl. Že já si můžu klidně zadat single. Creative World, tady mi to píše, že jsou tu Biomes of Plenty. Bla bla bla, nějaký blbosti, tak ať si je dám, že jo. Games Survival si tu nechám, jenom si dám tady Allow Cheat zapnu. Tak kdyby se náhodou něco po to, tak si to dá použít. Dáme si tam schválně bonus Česku. Typ světa default nebudu dávat, Superfast taky ne, Large Biome nechci, taky nechci. A tady mám Realistic Alpha, který jsou tam hozený. A potom tady máme ty Banes of Plenty. Takže já si tam dám ty realistický. Tak, to bychom měli. A já si nejdřív ale potřebuji nastavit zvuk, protože to je jako dobytek. Options, music. Tak. Tady si všechno nastavím na svoje hodnoty, co jsem zvyklý. Tebe si dám na 20. Na 20 říkám, na 20. Tebe taky někam na 20. Taky 20. Bloky si dávám 35 cirka. Když chci, aby byly slyšet víc, jukebox nemusí být nějak hlasitý. Master volume na 50, stačí mi to. Ještě si pohraju s video settingem, tady si dám naplno, protože mám rád, když je to světlejší. Čanky si dám na 16. Potom si tu rád vypínám ještě mraky. Tak, mraky vypnutý, trees dáme fancy. Necháme bejt všechno ostatní, mě asi nezajímá. Tady performance, ještě si vypnu fast render, který mi hodně rozčiluje. Grafiku si většinou dávám teda na fast, než fancy. Max frame to nic. Jo, tady houpání si vypnu ještě, OpenGL. Nevím, jestli je to pro mě jako dobrý si to zapínat nebo vypínat. Ještě jsem se zatím nikoho na to pořádně neptal, jak to funguje, takže to netuším. Tak tady, co vidíte ten video setting, tak to je díky hlavně tomu Optifinu, co tam je zadaný. Dále, co jsem si tam nahodil do toho, tak je Matmos, který je už zároveň i v modech daný, a Feast to Beat, který tam musí být. Tak já dám donej. Ono to chvilku bude načítat. Koukneme na krásu, jak to bude vypadat. Vím, chvilky se to načte, dobrý. The music, tohle mám. Diffusity můžu nechat klidně normál. Single prayers, click new fort. Tohle si tam nechám, zapnu. Tady jsme říkali, že chceme realistic. Máme realistic. Seed generátor nemám žádnej. Tady si napíšu třeba test. Tak. A create new world. Tak se nám to pěkně bude načítat. Tak se tam můžeme klidně proletět a uvidíme, jak svět bude vypadat. Ještě vám můžu ukázat třeba, jak si pozměnit trochu mapku, protože většinou tam mívám takový blechy písmenka. Tak šup, jedem. Možná, že bych to bine tam neměl ani kopírovat. Ještě musím vyzkoušet, protože to mě napadlo až dneska, vždycky jsem ho tam kopíroval. Já když ho ten bin vymažu, že to bude lepšejší. Uvidí se. Když tak hodím do popisku, jestli smazat ten bin a nekopírovat to tam vůbec. A nebo by tam stačilo jenom vlastně smazat. Když ono by to vůbec nemělo vadit. Jelikož v tom binu já jediný, co jsem dával vždycky, ne, dečko nechci, games,
Minecraft, build, vanilka, bin tady, tak je tady ten modpack, to je vlastně ten forčazený. A to už si tam instaluje vlastně sám ten Technic Manager při té instalaci potom. Takže já když kliknu a dám odstranit, tak se vlastně nic nestane. Že klasicky tady ten Minecraft s ním nebude nějak komunikovat. Když zkusím odstranit celou složku, nebo odstranil jsem celou složku a nevadí mu to, dobře. A jenom taková test, takový test menší. A Minecraft se nám načet. Já si zkusím. Zjistím tady trochu víc nahlas v OBSku zvuky. Tak, chat si spustím. Dám si hned game mod jedničku. Ale game mod game mode 1. Jo, to se nechá vylézt. Kliknu na Ečko. Klasický Minecraft. Tady truhličku. Ukáže se vlastně, co se má větší ukazuje na serverech. A chcem si tam přidat i tady tu mapu, když by to chtěl někdo hrát na server mody, tam má. Jak se to přidává na server, nebo jak jsou mody pro server, to netuším. Nedělal jsem, neznám. Bo jestli na ten server stačí jenom dohrát ty mody a pak už si zbytek dotahá, netuším. Tak. Tam nám lítá pěkně netopírek. Takže já si tady dám ječko jako mapa, journeys mapa, tady máme options, mapa jednička, tady si najdu font, dám si ho na dvojku, dám closet, ne, closet jsem nechtěl, tady si jedu dolů na map dvojku, tam si to hodím taky na font dvojku, jak vidíte máte všelijaký teda nastavení, co si můžete nastavit, nenastavit, já nastavuji jenom ty fondy a full screen mapu si dám font taky na dva. Tak dáme closet, vykřížkujeme a jak je vidět, hned to má větší. Popřípadně ještě Journeyska umí zobrazovat FPS, což by mělo být show FPS, minimap 1, můžu si to nastavit i pro tu minimap 2, ve velký minimap 5, co všechno máme, všechno zakřížkovaný. Jasně, takže closet, vypnu a šup, jsou tady vidět FPS nahoře. Krásně vidíme, kde jsme, nějaký hot desert. Když se koukneme do bedny, co nám to dalo. A jo, hele, zbavím v plenty botičky, plavací botičky, nějaký dřevo, sticky. A si tady na mapě můžu rovnou dát vlaječku jako spawn, nový, napíšu spawn. Dám save. A proletíme se po světě trochu. Koukám, tady jsou nějaký kachničky. Gorila. Pěkný. Se podívám pod vodu. Měli by tu někde plavat. Jo, moc se zapnul, jasný. Měli by tu i občas plavat někde ryby. Teď je tu zrovna nevidím, ale to, což oni se sem tam ukážou. O, sloníček, zebra. Vlastně spousta zajímavých zvířat tu je. Je tu i Twitch Forest. Měl by tu být i hozený rebus, což je další svět. Dobře. Options. Music. A ještě jsem zapomněl tady na tyhle zvuky. Tak, teď už to je potišejc. Hele, dokonce nosorožec, paráda. Vidíte, hned to ten Minecraft oživí. Vypadá to hodně pěkně. Tady nám lítej vesničani i.
Meat clever. Plus 4 atak. Zajímavý. Kuchaříku. Pak je jenom třeba si jaký přednastavit klávesnice podle toho, jak jste zvyklí. Co ty nabízíš? Jeden emeraldík, dobře. Jedna schání na tohle. Nějaký kuřátka, OK. Co to máme tady pěkný? A modrý dajda. Rabbit, jasný. Project Zulu. A vesnice celkem veliká. Tady se aspoň podíváme rovnou do toho. Asi jenom vezmu nějaký torče s sebou. Tady mám torči, vyhodíme třeba tebe. Rovnou si to tady i osvítíme. Víme, co to je zajímavého. Jo, tady nic není, takže já se prokopu dolů. A tady hned co vidí nějaký orečka. Whisky tonigo orečko. Já si tady vezmu nějaký nářadíčko na tom. Jen si ukážeme, jak to pěkně kope. Tak v čem to bylo tečko? Gamemot 0. Co se mi třeba tady na tomhle modu líbí. Vykopnu jeden mod, dostanu jedno uhlí, ale furt tam to uhlí je. Tak mám dvě krásné uhlí. Tady bylo jenom jedno uhlí, tady bylo dvě uhlí, tady jsou taky dvě uhlí. Je to zajímavý, tady ten mod, Whisky Tango. No a těch modů je tam spousta, co už si můžete sami potom podívat. A to tady rovnou ukončím. Věřím, že video je dostatečně dlouhý, má to 32 nějakých minut cirka. Plus minus jsme si tam všechno vysvětlili, takže ten Binz bych si tam vůbec nemusíte kopírovat, jak je vidět. Dám zbytečně kopírovat. Já si tady ještě vysypu koš, protože nemám rád, když je tady v počítači extrémně velký bordel. Já bych řekl, že bychom se teda mohli rozloučit. A uvidíme se zase u nějakého dalšího videa, takže se mějte fajn a zatím čau čau.